Část druhá dnešního videa je příběh raní, vlastně co se všechno odehrálo. Dneska jsem se probudila v Alto do Poio, docela brzo, asi v 6.30. No a vlastně tam jsem potom si udělala snídaní, vlastně jsem dostala kafe s mlíkem a toasty za 3 eura. Pán mi dal teplou vodu, takže jsem si udělala kafe s mlíkem sebou. No a vlastně, než jsem se vůbec já tomu nemůžu prostě uvěřit, ono fakt svítí sluníčko. Podívejte se, to je prostě zázrak. Vycházím a začíná svítit sluníčko. Podívejte se na mě, já mám pláštěnku, mám tady boty s rukavicema takhle, nevím, jestli to tam jde vidět, ukažte, jo. To je takový trik, jako jak si uchovat boty v teple. Ne v teple, ale prostě v suchu, protože včera to bylo hrozný. Včera jsem šla, měla jsem boty úplně durch. No, a co dál? No, ráno vlastně se stalo tak, že vlastně hodně poutníků přicházelo už v 9 hodin, celý promoklý, protože pršelo. Skladou okolností se objevila Shirley a Anne z Kanady, to jsou Kanaďanky irského původu, nebo pardon, skotského původu. A vlastně oni chtěli vzít taxík až do Sárie. A já jsem jim to pomáhala vyřizovat a říkala jsem si, no víte co, já tady prostě v té prdeli nezůstanu. Já půjdu do Triacastela, kde mají bankomat, kde si konečně můžu vybrat nějaké peníze, protože všude jinde potřebujete hotovost, jinak karty neberou na těch alberzích. No a ježiš, to je nádhera prostě, já tomu fakt nemůžu věřit, protože vlastně dneska mělo pršet, zítra má pršet, až neděli se má rozjasnit. Takže to je úplně nádhera, že svítí sluníčko, nemůžu tomu uvěřit. No a tak jsem jí to pomáhala vyřizovat ten taxík a nakonec oni nám to dali, nebo jim to dali za dobrou cenu, za 30 euro, s tím, že teda bude zastavovat pán a rozvážet baťohy. Oni to samozřejmě vzali a já jsem si říkala, víte co, já si tam s nima sednu a ať mě aspoň dovezou do té Triacastela, jo. A je to prostě o těch příležitostech. V životě dostanete příležitost a buď se jí chytnete, nebo ne, jo. A je blbost se jí nechytnou, protože prostě ty příležitosti, to se neplánuje, to se prostě stává. To je v životě, se to prostě stává. A buď se toho chytneš, nebo se toho nechytneš. A uteče ti prostě ta příležitost. A o tom to je, mně se zdá, že prostě ten život je zajímavější a barevnější, když člověk právě se chytá těchto příležitostí. No, nakonec jsem teda dojela do té Triacastely, vybrala jsem si peníze a šla jsem si do takového bárku, kde měli počítač, tak jsem si tam mohla stáhnout všechny fotografie. Ne všechny, protože já tam mám asi, já nevím, já už to mám fakt úplně přeplněné ten mobil, tak jsem tam stáhla aspoň tu jednu část ze začátku. Mám to na USBčku 8 giga, jo, jsem si stáhla, tak jsem uvolnila 8 giga. No a taky jsem vlastně využila toho, že můžu na YouTube napsat etikety ke každému videu, takže jsem tam napsala jako Camino de Santiago, svatojakubská pouť, svatojakubská cesta a tak dále, aby se to líp dalo vyhledávat. Včera jsem totiž poznala jednu youtuberku, která se jmenuje Nova, je transexuálka z Madridu a poradila mi právě, jak se to dělá s těma etiketama. Ona je docela slavná, protože ona má, já nevím, ona normálně jako vystupuje v televizi a má asi 100 000 odebíratelů, takže úplně skvělé, prostě my jsme si povídali jako úplně člověk s člověkem na normální, jako na jako sobě rovné. Nebyla jsem nějak hysterická, že je jako slavná, protože jsem ji vůbec neznala. Ale ono to je fakt dobrý, že prostě tady na tom kamínu jsou všichni sobě rovní. No. Takže asi tak a teďka jsem vyrazila vlastně skoro 12, kolik je? Počkejte, já vám to řeknu hned. No, skoro půl jedné, no. Tak,
Tak takhle. Tak čau.